Lidé dobří, máme 19. března, slunečný den a my si přečteme něco z minutěnky. Zamyšlení pro dnešní den má název Svatý Josef. Po paní Marii, Kristu Pánu nejblíže, muž spravedlivý a čistý, srdce dobrého. Utrpení má mnoho pramenů. Jedním z nich je nebezpečí ztráty bytostí milovaných. Josef miloval Marii. Mocná to byla láska, poněvadž byla čistá. A nyní, když Josef vidí, že Maria je v požehnaném stavu, neví si rady. A za nutné a nejlepší považuje tajně Marii propustit. Tak svatou, čistou, milující. Život Ježíšův je ohrožen. Útěk do Egypta, co hrůz, v noci, do ciziny, v patách Herodes. Vrací se, ale slyší, že v Judsku vládne Archelaus. Nová hrůza, proto jde do Galileje. A pak ztráta 12letého Ježíše. Zda který světec přímo pro Boha a z lásky k Bohu takové hrůzy prožíval. Jak je tedy svatý Josef jistě mocný u Ježíše, když ho vzýváme v podobných úzkostech a bolestech. To je onen spravedlivý, který kvete jako palma. Co plodů má ten strom pro každého. Josefa nejmocnější, oroduj za nás.